Představ si, jo. Z brusu nová ponorka. Ty jsi tam novej. Co uděláš jako první, když vyjedeš z přístavu? No, odpálím nějaký torpéda a něco takového, ne? Tě sranda, proč to řešíme? To určitě. A nebo nezavřeš poklop, jo? Zdravím lidi, já jsem Marti Horta, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Total War Three Kingdoms. Koukneme se na trailer. The Empire, long united, must divide and destiny be shaped by its champions. Bitvy jsou cool, jako uznávám a tak, jo, ale chybí tabulky. Chybí tabulky, tak to víš, tak ty máš hodně nahráno tou Warhammeru, takže víš, že... Ano, hodně Římanů teda, takže já jsem třeba nehrál moc Shoguna, takže já jsem jako zvědavý docela. Tak Shogun to je zase úplně jiný zvíře, že jo? Je, no, to je pravda. Medieval byl taky super, takže cool. Dobře. A dneska řešíme. Dneska řešíme naprosto jasně stažené téma, jako válka tam je do určitý míry, že pohodě. Dneska řešíme ponorku a ponorky celkově. Já tady mám člověče článek, na který jsem narazil díky jednomu spolutvůrci neznámého, který ho poslal. Já jsem ho právě úmyslně nečet, ten článek, kvůli tomu, že titulek vypadal dobře a řekl jsem si, že to bude minimálně dobrý, nehledě na to, co. Je to dobrý, hele, buď jo. Je to zajímavý minimálně. Takže o co jde, tak ten článek, který reportuje vlastně, nebo tady odkazuje na Hindu, což je takový poměrně hodně čtený noviny a internetový magazín, řekněme, v Indii nečekaně. Mm-hmm. A ten informuje o tom, že pár měsíců zpátky se udála skvělá věc. Poté, co Indové v rámci modernizace své nádherné flotily postavili ponorku INS Arihant, což je první z jejich plánovaných pěti jako flotily atomových ponorek, kterým by chtěli jakoby konkurovat ve světových vodách velkým velmocem. Jasný. Tak ta ponorka a její vývoj trval... Že myslí Číně, jo? Jako v té oblasti, no, jako no, upřímně Číně. Oblasti Číně. To je Čína. Američani tam taky tak různě proplouvají, když se... Ale jo, ale jako to, ty nebudou... Ty... A Pakistán samozřejmě teda, by stalo za to říct. No, Pakistán. Protože to je jejich takový velký kamarád, sousedský. Jo, ale jaký mají loďstvo, ty jo. No, oni nemají ponorky, ale chtějí právě. Jakože Brazílie a Pakistán jsou dvě země, které chtějí v brzké době postavit flotilu, nebo ne flotilu, ale začít stavět. A zase jako Brazílie, kupovat. Jo. Jako, jo, Brazílie, to je v pohodě. Já nepopírám, Pakistán, že to jsou dvě země, které... Takhle, já nepopírám přítomnost USA v oblasti, jo, protože se jako Jižní Korea je, no, jako je to, jo, docela, jasně. Je to furt čtreka, ale je tam, jo. Takže to jako není, ale spíš jde o to, že tam nemají žádný jako přímo území a tak, jo. Takže to není takový, jakože, jasně. Tam není takový ten dick measuring contest, ano, dávám jako s Čínou. Ano, samozřejmě. No, s tím, že teda dobře, je to, ta ponorka, je to nějaký inspirovaný, je to ruským designem. Mm-hmm. Ale je to, trvalo to 30 let ten vývoj. Takže je dlouhá a to... Velká dlouhá. Jasně. A ten vývoj stál 29 miliardy dolarů. Dobrý. Takže to není úplně nejlevnější záležitost samozřejmě. A potom, co jí tak jako krásně dostavili... To je 1,5 B2 Spirit. To... Jo. A ne vývoj, cena. Ano, přesně. To je dobrá otázka, vidíš, jestli je to cena jednoho kusu 20 dolarů. To je přesně, pokud řekneš vývoj stál, jo, tak mi přijde, že tohle to není... To není cena, jako. Jo, jakože možná postavit tu ponorku bude za miliardu třeba vývoje. Ale já jsem to určitě hledal v těch dalších článcích, ale teď to nebudu říkat, když tak to sem hodím. Ale nicméně, no prostě je to drahý program. Aha. A to se právě povedlo potom, co to tak jako krásně doleštili, myslím, že to byl listopad 2018, jako to měli hotový v tom přístavu, vyjelo to ven a povedla se taková skvělá věc, že najednou tam prostě na takhle obrovské množství vody museli tu ponorku samozřejmě se instantně vynořit a museli tam vyměnit obrovské množství součástek, včetně třeba potrubí, který vedl vlastně chladící kapalinu k reaktoru, že to je samozřejmě atomová ponorka. A nechtěli riskovat to, že to bude jakýmkoliv způsobem poškození tou slanou vodou, protože to je dost důležitý potrubí. Jasně. A nikdo by to nechtěl. No, a co se stalo? Samozřejmě, to jak už titulek nám docela jasně vypovídal, někdo zapomněl zavřít poklop. A zdá se, oni to samozřejmě, je to krásně zabalený v různých vyjádřeních ministerstva obrany a tak. A je to skutečně teda lidská chyba, která způsobila katastrofální, řekněme, ne katastrofální, ale značné škody při kontaktu s, co já vím, s korozivním materiálem. Elektronika a jako slaná voda jsem slyšel, jo, že jo, ty jsme rádi, takže ta nová ponorka byla vytažená zpátky a nákladní opravy jako ještě probíhají, co vím. Takže úžasná věc, je to skvělý a teda zdá se při vyšetřování, nikdy nebylo specifikovaný jako kdo.
nebo jak, prostě jenom víme, že někdo prostě zapomněl zavřít poklon. Jo, vyloženě ten vnější... Kdo byl poslední? Oni to asi vědí, asi to nebudu jako úplně šířit a je to jenom krásný v tom, jak perfektně vidíš, že můžeš mít sebelepší počítač a sebelepší židly, ale když máš prostě chybu mezi židlí a klávesnicí, tak jako... Ale ne, spíš si říkám jako, že to se mi zdá jako... detekovatelná věc? Jo, jako měla by být, že jo? Jakože jedna ze základních věcí, která ti může potopit celou proroku, když zrovna nechceš, tak by tam mohla mít nějaký senzor. Jakože, teďka já jsem začal uvažovat jakože, tak existuje něco, co můžeš detekovat, že se tam dostala voda, že jo? Aha. Prostě nějaká vodivost, že tam bude a tak zvýšená. Jsi říká, OK, cákne vlna, dobře, tak to by mohlo být blbý, že jo? Začne se tím zakrývat podklop. A pak si řeknu, počkej, ale tam to může být zároveň kombinovaný s nějakýma tlakovýma senzorama, že? Aha. Když prostě bude určitá váha na pár různých těch senzorů, takže a zároveň tam bude tahle ta vodivost a tak jako můžeš jako docela dobře říct, že se potápíš a to, a ještě může vyskočit někdo na obrazovce, zavírám poklop, chcete pokračovat. Jo. Něco, nějaký infračervený senzor vyložený na vzdálenost, jenom toho správný víka, víš co, jednoduše řečeno. Jo, no jasně, to pak máš jako, a teďka chcete pokračovat v tomhle tomu, co to zavírá, aby to náhodou... A tady sedí a OK. Aby to náhodou nesevřelo. Vyskakovací okna šéfe, to je otrava. Aby to náhodou někoho nesevřelo, jo. No jasně. A takže máš jako podle mě jako vyřešený způsob, no. No, takže jako my bohužel přesně nevíme detaily, protože kdybychom nebudou nám říkat, jak to přesně funguje ta jejich ponorka, že jo. A kde se stala chyba, takže jenom víme, že někdo prostě zapomněl. Ale tak je to ruský design zase na druhou stranu, že? No. Kde se stala chyba, no. Ne, to je co kráč. OK, hele, ale já jsem na to koukal, jako celkově, věnoval ses někdy prostě problematice ponorek, jako vůbec ponorek, jakože ponorka, to je strašně zajímavá věc, že jo, i z hlediska historického, že první věc, je, která stojí za uvědomění, je, že v podstatě furt jezdíme na parní ponorky, že jo, což je super, protože první ponorky, takhle, yes, no. Úplně první ponorky byly dřevěný, krabice, želvy takový, tomu říkali. Kde přesně, kdy si prostě musel kroužit a měl jsem vrták, že jo, v podstatě, a tím se pohyboval do stran, což nebylo úplně ideální. Samozřejmě, co jsem se dočetl, tak první design dojnej, než Leonardo da Vinci si jako kreslil ponorku, protože ten kreslil úplně všechno, to jestli fungovala, to je věc druhá. Protože až později, myslím, že v roce 1722 byl udělaný prototyp funkční, jo. A byly nasazený, kde byly poprvé válečně nasazený ponorky? Poprvé válečně nasazený, já se domnívám, že byly během občanské války, to jo? Dokonce už během Velké nezávislost. Velké nezávislost, já jsem věděl, že to byla ta Amerika. Jo, tam bylo to dvakrát, no. Velkou nezávislost, tak tam měli právě tady tu dřevěnou ponorku, kdy se snažili a většinou to samozřejmě nebylo bojový nasazení, bylo to spíš reconnaissance, bylo to jako průzkumy. Později zkoušeli, to už se ty ponorky začaly zvětšovat, ale myslím, že tady ty dřevěný a menší, tak se používali. Kdy se snažil, jo, rozhodně. Se snažili dávat nějaký výbušniny na lodě nepřátelský, což ne vždycky úplně 100% fungovalo. A hlavně samozřejmě to byl problém v tom, že vůbec tam jakoby uchytit tu výbušninu a zároveň jako se dostat včas z toho dosahu, což se jakoby táhlo. Máš dobrou motivaci točit. Jo, máš. jako rozhodně. Nebyl to praktický, ale pak právě začali dělat, že jo, větší ponorky už byly za té války, občanské války. Jasně. Tam už se začaly zvětšovat, začaly být v podstatě i parní. Ale furt se využívalo tak toho jakoby covered systému, kdy prostě bylo víc lidí v té prostě v dutým prostoru pod vodou, který se snažili dostat ať už třeba na lodice na nepřátelskou loď, anebo prostě ji potopit tím, že mě vytvářeli různý harpuny a háky, jak jasný. To přichytit. A byl tam případ, jo. Což mi se mimochodem strašně líbí, hodně lidí neví, že jak vypadaly bitevní lodě během občanské války. Aha. Jo. Tak jsou strašně zajímavý design, jako. Myslíš takový ty kovový? Nebo? Jo, takový jo. Ten, takhle, že to vypadalo jak krabice nějaká na tom. Pokud jako. Jste viděli ten úžasný film Sahara, tak tam v podstatě ve hlavním protagonistou byla tady ta loď. To byl takový drahý propadák, ale tam právě byla tady ta loď z občanské války, jakože. Myslím, no a právě, takže pak je začali dělat, že jo, na páru, pak začali být diesel elektrický, to už bylo teda... To už jsme teda v podstatě po první světové válce, když to vezmu. Ale vtipný právě je, že jak byly parní, tak samozřejmě to nebylo úplně 100% efektivní a hlavně museli v podstatě, jako to ponořování nebylo úplně vážný tady v tom kontextu. A většinou to bylo prostě řeky, že jo. Přesně jako řeky maximálně blízký pobřeží. S tím, že to se právě změnilo při první světové a druhé světové válce, kdy se začaly vyvíjet jako s delším dojezdem, to byly diesel elektrický, který byli schopni se dobře potopit. Ale teda hlavně ve druhé světové, tam teda začali dominovat nacisti a všichni oni začali kopírovat, že as one does, jak se říká, jakože prostě, protože to dělali dobře. A měli ty ponorky, měli lepší design, měli lepší
hydrodynamičnost, teď jsem vám řekl blbost, mezi dalšími blbostma, ale to mi přišlo zajímavé, že v podstatě se zvrátil, že furt ještě jezdí diesel elektrický, to znamená, že diesel prostě jede většinou nahoře a elektriku používají dole, aby si nezačnou dávali přesně tak. Ale v podstatě na páru jezdíme do teď, že jo, technicky za to, akorát máme jiný zdroj té páry, že jo, když to vezmeš. Že jako, že v podstatě ten pohon skutečně způsobuje jako pára, akorát to teda hold není, že házíš uhlí do kotle. To je odhalení jako to, jako když jsi to řekl samý o elektrárnách, že většina Já vím. Jenom jako, když jsem četl tu větu, já jsem řekl, jo vlastně, jako jo, no, jako, ano, furt, jako furt používáme parní pohon. Používá se takzvaný sekundární zdroj. Ano. Proto. V podstatě, co se děje, že tak se rozpadají. A tak víme, naši diváci určitě vědí, že se krát líp než mi, jak funguje jaderný reaktor, no. Ne, spíš jde o to, jak funguje, že jo, ne, tak jako, že jaderný reaktor, anebo pec, je to samý, že jo, v tomhle ohledu. Jednoduše řečeno, generuje to teplo. Jde o to, že se používá ten sekundární zdroj, že jo, protože tam není žádný pohyb, který ty měníš na to, ale ty vytváříš pohyb. Nejdřív musíš vytvořit pohyb z tepla, a potom z toho z pohybu vytváříš elektriku. Prostě hořeješ tu vodičku a najednou pára. Potom je to zajímavější přesně u těch jaderných, toho, kdy to dokáže fungovat, že samo to vytváří, že jo, energii. Jo. Kdy tam nepotřebuješ mít ten cyklus. Jo. Ty jsou zajímavější. Což teda právě ono, první jaderná ponorka byla vyvinutá v roce 52 Nautilus to byl. Jo. A právě to totálně změnilo válečnictví, že jo, v té době, protože ještě do té doby, do toho roku 52, takže i v druhý světový, furt jako byly schopný ponorky, řekněme, transatlantických cest, že jo, protože doprovázely konvoje a tak, ale nebylo to tak, že furt museli doplňovat palivo a furt museli být většinu času nad vodou a ponořovat se spíš jako při boji, že jo. Když to právě to, co udělala atomová ponorka, je, že najednou nepotřebovala doplňovat palivo a dobíjet baterky a najednou mohla být pod vodou neustále. Což právě způsobilo, protože oni to udělali teda v roce 52 ten Nautilus a na to museli reagovat Sověti, že jo, protože najednou existovala masivní výhoda v rámci toho odstrašení, jaderného odstrašení, protože ty máš nejenom k dispozici nejenom prostě sila na zemi, ale zároveň že jo, letadla, ale nejenom máš myšlenku toho, že kdekoliv na světě v tuhle chvíli se může nacházet ponorka, že jo, pod vodou, kterou my nemůžeme jen tak najít, která nese jaderní hlavice, že jo. No jo, takže, tak to je ten Trident, tomu říkají v Americe? Střely? Jo. Ne, jadernému programu. Jaderný program. Ten je tohle ten jako. Protože oni měli střely Tridenty, tak aby jsme se, jo, ale, což je ta terminologie, kterou jsem se snažil zapamatovat, ale že Trident nemají to Briti, ale jo, je to. To jo, je to možný, ale hele, ne, že ta věc je, že máš tři části toho nukleárního programu, že jo? Aha, ne, britský, je to britský program, ale americká raketa. Jo. To je právě, protože Britové mají Trident program. Ok, tak tenhle ten, jasně, což znamená, že jsou schopní odpalovat právě atomovku ze země, z vody a z vzduchu. Zubec. Jo. Přesně tak. Přesně tak. A samozřejmě mě se líbí ty jména, že jo? Protože první atomová ponorka Američanů byla Nautilus, že jo? Pak měli rakety. Jules Verne z toho byl hotový. Jo, rakety měli Poseidon a pak přišel Trident a teďkon mají Trident 2, což je zase jako silnější a větší a masivnější nálož, jo? Což je perfektní. No a jenom právě samozřejmě mě se právě v úvozovkách líbí, jak to je, když do toho kontextu zasadíš jakoukoliv jinou, bych to řekl. Já si vždycky vzpomenu na přistání na měsíci a na vesmírný závod. Protože je právě zajímavý, že vidíš jakoby jakýkoliv aspekt studené války, přesně vidíš, jak to fungovalo. Jedna z těch mocností se dostane napřed a druhá si říká, a kurňa, teďkon z různých důvodů musíme je dohnat, ať už je to teda strategická výhoda nebo nevýhoda, ve které jsme, ale zároveň to je, hele, my nemůžeme vyjít se pozadu. Ale je to i zajímavý, že z toho hlediska, že přesně ten vývoj těch ponorek ti docela víceméně připravil krásně cestu na vesmírný cestování. Mm-hmm. Jakože jednak, protože ono ve zkušenosti jako potopit se, vybudovat něco, co přežije ten tlak vody, je v podstatě komplikovanější, teda, než vybudovat udržet něco. Ten tlak jasně, než ho udržet ve vesmíru. Jiný problém tam máš v tom, že samozřejmě ve vesmíru jsi limitovaný materiálem. Jasně. Jo, ale zase ty ponorky jako ideálně musely být taky co nejlehčí. Jo. To znamená, že protože když se chceš rychle pohybovat, tak samozřejmě ta váha ti jako dělá jasně problém, že jo, pando. A ta věc je, že dál vlastně
šlo o to, že když jsi měl tu ponorku, která se už nemusela vynořovat, jo, že předtím ti teda jeli na ty baterie, že jo, který se museli vždycky doplňovat tím, že vyjeli, nahodili dieselový motory, doplňovala se baterie, mohli zajet. Ale že to, co se nemuselo tolik řešit, tak byl vzduch. CO2, množství takhle v tu chvíli. Takže to znamenalo, že když jsi najednou měl ponorku, která byla schopna prostě být skrytá dlouhou dobu, tak se museli řešit víc přesně, jak vlastně zajistíš přežití posádky. Což taky bylo vyřešený, takže jako tady vlastně jsme v pohodě. Oni teda, já jsem koukal, ono na to má, kdybyste chtěli anglicky, tak má na to dobrý video Vendover, podle mě, Vendover Productions, myslím, že dělal video na ponorky, anebo... Já jsem neviděl. Buď to bylo Vendover Productions, nebo Interesting Engineering dělali nedávno video na ponorky, nejsem si teďko jistý. A teda nicméně, já jsem real našel... engineering většinou. Real engineering, sorry. Takže to je takový klasický, jakože Vendover a real engineering se strašně pletou mě osobně. Jsou úplně jiný v... oni mají jiný content jako docela dost, protože Vendover je vyloženě doprava ve své podstatě. Jo, ale občas zafušuje právě. No, jako jo, to je vlastně pravda. Jo, ale prostě cokoliv, co se... forma transportu, přesně, ano. Cokoliv, co se takže hejbe. Takže spíš Vendover by měl Vendover. Tohle. Jasně, jo. A když to real engineering je cokoliv, co je zajímavý z inženýrského hlediska. Protože jeden z nich, a myslím, že to byl tady Vendover, dělal právě i logistiku letadlových lodí. No, ale myslím, že tím pádem dělal i ponorky. A já jsem našel článek, který právě hodně jako popisoval i ty věci, o kterých mluvil. A sice, že oni mají právě ten způsob, aby aby se tam ty lidi nesvokli, že aby to fungovalo dobře. Jo. Takže minimálně Američané to mají tak, že mají v podstatě 80-denní cykly. Mm-hmm. Jo, ve 60 až 80 dní cyklus, kdy se střídají posádky, aby měli volno. S tím, že ten cyklus na té palubě je, že tam 6 hodin makáš a další 12 hodin máš na trénink, spánek a všechny tady ty ostatní věci. S tím, že teda, když nastoupíš na jadernou ponorku, to mi přišlo docela jako zajímavý, tak to je dobrý RPG progres, jo. Protože ty musíš takzvaně earn your dolphins, což jsou nějaký jakoby odznaky, jako musíš si prostě zasloužit svoje delfíny, jak to zní jakoliv blbě. Asi. Tak jako nováček, nebo takzvaný puke, což má docela jako... Nevím, jak bys to řekl česky, jsi prostě zvratek, no. No, tak. A v podstatě o co jde, že i když máš ty daný stanoviště, to znamená prostě ovládáš torpéda, nebo co já vím, vaříš, nebo tak něco, tak ty musíš se stejně naučit určitý level znalostí o každém tom systému. Jasný. Takže v podstatě ty studuješ v tom volném čase, kdy nepracuješ na tom svém postu a pak máš zkoušku s odborníkem na té palubě nebo s tím důstojníkem, který právě teda složíš tu konkrétní věc, odškrtneš si a jdeš na další část a v podstatě když splníš všechny ty základní systémy, aby si prostě věděl, jak i když se podělá jaderný reaktor nebo chlazení jaderného reaktoru, aby si věděl, jaký jsou procedury, jak se při tom chovat, když je požár a tak dále, aby si byl prostě použitelný. A když tady to všechno uděláš, tak vlastně dostaneš achievement, dostaneš svý delfíny a máš ceremonii, kdy ti jako, kdy jsi teda už ten frajer, tady je hardcore člen posádky a už jsi v pohodě. No, dává myslím, smysl, když jsi prostě pod vodou, no. Myslím, že právě něco takového, to mi jenom připomnělo, že právě to se stalo Britům, že když jsme začali tou chybou, tak v podstatě jim selhali primární i sekundární systém chlazení reaktoru. Jaderného reaktoru, což byla docela velká krize. Otevřeli poklop, nebo jako otevřeli poklop. Oni okamžitě jeli zpátky to opravit, ale s tím, že prej popisou, že ta situace byla tak vážná, že to bylo fakticky Fukushima level disaster jako potenciál. Jakože to byly tak blízko, že skutečně jim selhal i ten... Tam se měl prostě nahodit záložní generátor pro doplňování toho chladícího systému, jo. A to právě selhalo, takže by to, co by se právě stalo, že by pravděpodobně došlo k výbuchu, který by odkryl ten, který prostě vypustil spoustu radioaktivního materiálu do okolí a to nechtěli. Takže i Britové byli docela blízko a koukal jsem, že takovýhle neštěstí a nesmyslů se stalo docela dost. Jo, jestli když to jenom vezmeš, jo, tak předpokládám, že to ve větším případě bylo vojenský tajemství, že jo, a třeba jako Rusové, úžasný, mají tu tendenci jako nechlubit se těma událostma ve většině případů. Bohužel. Takže tam mám pocit, že taky mohla se pár stát. Ano, je právě když hezký, když čteš, jak určitý množství nehod se stalo tady. Británie, Spojené státy, Čína tam měla něco málo to odření v přístavu, myslím, že něco. Američané se taky nabourali v přístavu, víš, co si říká, že to jsou pitomci. A pak tam je o ruských nehodách nemáme informace. O tom článku, jakože nemáme to zveřejnění. Mimochodem, to mi připomíná, a tady v tom kontextu jsem to mohl úplně v pohodě navázat, akorát jsem se na to samozřejmě vzpomněl tady. Kursk? No, já jsem o tom mluvil. Jaká byla? Co se stalo s Kurskem? Mám pocit, že nebyla ta, nebo byla. Co se stalo s Kurskem? Tam měli. Nehodu, já si to už pamatuju, kdy ono se to stalo, protože já si pamatuju, když se to strašně řešilo. No, když Diana, ne, to... jo, protože my jsme tak starý pro naše další diváky. Kurs Submarine Disaster, to zjistil, 12. srpna 2000, jo.
Mm-hmm. Takže to je ještě, OK, 118 obětí. Dobře, to já jenom jednou se chci podívat, jestli kurz byla Oscar class summary, takže to byl Oscar. Jo, byla to jaderná ponorka. Byla to jaderná ponorka. No vidíš, takže to bylo během ruského námořního cvičení, který proběhlo zhruba 10 v Barentském moři, zabilo to 17 lidí. A OK, tady nevidím rychle příčinu. Někdy si to dáme jo, už jako... Už to vidím. Faulty wheat, jo, welt to je blbý sváření, ne? Jo, sváření na practice torpedo leading to explosion of high test peroxide and secondary detonation. Aha, takže jim vybuchlo torpédo, blbě. Jasně no. Blbě jim vybuchlo torpédo a poškodilo to ponorku, protože vím, že jak se řešilo ve zprávách hodně, že jestli teda se podaří nebo nepodaří je dostat ven a nepodařilo se to no. Takže 118 lidí umřelo. Takže úžasná věc. No. Tady se úplně nevyhlo teda tomu tý nepopularizaci toho. No a jestli ne, tak to hodně pokrývaná. Tam hlavně šlo o to, že oni potřebovali, že to bylo takový, kdy spolkneš tu nějakou hrdost a řekneš si, jakože jestli to někdo dokáže zachránit, tak ať to někdo jde zachránit, jo. To je přesně tak, no. Takže... což jako kredit jim, jo, tu chvíli. No ale proč to řešíme? Řešíme to, protože ponorky jsou naprosto úžasný. Já dám do popisku spoustu článků, kdybyste se chtěli podívat na jejich historii a současnost. Jo. A jako fakt jsou zajímavý. A samozřejmě, pokud si chcete zasloužit svoje delfíny, vy zvratkové, tak koukejte na nás vydátory, protože my vám dáme všechny informace, které potřebujete. Dobře, takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar. Thank you.